Challenger během, letos je to čtvrtý ročník. Běžíme pro nemocnou Adélku, poběží se 2,5 km po Šimkových sadech, startujeme, jak vidíte, zde před lékařskou fakultou. Minulý rok běželo 155 běžců, dneska letos očekáváme kolem 250. My už letos třetí rok spolupracujeme s oblastní charitou Hradec Králové, která nám vlastně doporučila Adélku, která trpí Emanuel syndromem. Veškerý výtěžek letos věnujeme na koupy speciální židličky. Nejhorším projevem vlastně tohohle z toho syndromu je opožděný psychomotorický vývoj, tudíž dneska Adélce jsou 4 roky, ale odpovídá zdravotně 12-měsíčnímu dítěti.